Tak já mám kliku, že já na to koukám jako úplně bez žádného tepu nějakého zvýšeného. Nicméně pro mě jako nefanouška Sparty, nefanouška Slávy, tenhle zápas byl už trošku takový lichej, říkám otevřeně, ale pro ty kluky chápu, že to je prostě furt prestižní zápas, byť to měli všichni zkažený těma výsledkama z té poslední doby, takže asi tam asi takový to hlavní, co tam vždycky v tom derby je, tak teď cítím, že to nebylo na 100%. No. Vy slávistky to máte se Spartiankama teď pozitivní tu bilanci hodně, jo? Máme vlastně 6 bodů náskok, takže tahle sezona se nám opravdu povedla, ale ještě nás čeká jeden zápas, pohár, teďko máme ve středu. A proti Spartě. Právě proti Spartě. A ten chceme taky vlastně zvítězit, takže doufám, že se nám to povede. A takhle nakonec sezóny je taky porazíme. Sparta vyhrála tedy derby díky nádherný trefě Adama Hloška. Byl to jeho asi poslední gol, i když nechci říkat za Spartu, protože právě je před námi ještě finále poháru. Ale Petře, dalo se tohleto vůbec chytit, i když to šlo na brankářovou stranu? Já se musím přiznat, já jsem dával včera úplně stejný gol, tak mám z toho radost. Takže se to nedalo chytit. No, dobrý. Já tu polívku nemíchám, dobrý, ale hele, to byla taková řacha, že určitě ne. Já si myslím, že tady bych to... Oni to jako tvrdí, že když to jde na tu golmanovou stranu, však všichni ty trenéři golmanů, ale ono to fakt, teď je to teda zpomalený, ale já si myslím, že to je opravdu taková rana. Oni ty kluci to dneska Holešlo vlastně trefil úplně stejně, akorát mu tam nezapadlo, to prostě chytit nejde. To je taková rana. To blízko je docela. Je to blízko, jo, to takže, leda, že by byl ještě jinak posunutý, ale možná by mu šlo i o ruce. Já si pamatuju Honzu Márošiho, jsme takhle měli a ten několika golmanům nechtěně vykloubil rameno prsty nebo prostě zápěstí. To jsou prostě takové rany a říkám, podobně to trefoval Holeš a to taky nešlo chytit, takže tady za mě bych golmana nevinil. Přitom Adam Hložek standardky běžně nekope. Moment překvapení, Vláďo, dá se tak říct taky? Já, když si to tam postavili na to vápno, tak jsem říkal, že to těžko budu zvedat přes zeď, protože jsem viděl toho hráče, jak se lehá za zeď a viděl jsem, že vyskočí a bylo to hrozně blízko, bylo to na 16 přímo. Takže jsem si typoval, že to půjde. Myslím, že i Mandos to čekal, že to půjde na jeho stranu, ale když to někdo trefí takovým způsobem, tak se to fakt nedá chytit. Bez Adama Hloška i Michal Horňák říká, že bude Sparta možná muset hrát jiným stylem, možná v jiném rozestavení a možná je to šance pro Václava Sejka. Ne? To by se nám líbilo, no. Jak se směje, ty vole. To by se nám líbilo. Václav Sejk pookřál, nebo ne? Jako vnímáš to jako svoji příležitost, když se to takhle vyvrbí v té Spartě a odejde nám Hlože? Tak zatím si myslím, že není potvrzený, že někam odejde nebo to, ale... Asi bych mu to přál, protože si myslím, že tu ligu přerostl a uvidíme, co bude u mě po sezóně, no. Ty se každopádně vrátíš do Sparty minimálně na přípravu, nebo to nevíš ani, jak to bude dát? Já zatím jsem to neřešil, nechtěl jsem vůbec nic to. Teď je potřeba řešit baráž. Já se připravuju hlavně na tu baráž, aby jsme to teďka zvládli, takže uvidím asi po baráži. No. Gábino, jaký by byl Václav Sejk místo Adama Hloška? To je těžká otázka. Tak to, ty jsi chodila i s Adamem? Tak to jsem musel říct, jako. Je to těžká otázka, protože oni jsou oba dva úplně jiný typy. Ale zase po té fotbalové stránce. No. Máš hezkýho kluka, je pěkný borec, potetovaný. No. Jo. Vašek je spíš takovej jako takovej dříž, takovej bulldog. Takovej bulldog, ale to Adam Hložek vlastně taky, ne? Taky, ale myslím, já nemůžu nic říct, protože pak ještě doma dostanu, že jsem něco řekla špatně, ale... Zatím neřekla nic špatně. Ne, zatím je to dobrý. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.